Dámy a pánové, vás vítám u videa, jak si zaplatit kartu Liberty Gia a nechávat si posílat výdělky na kartu, nebo si rovnou nakoupit pomocí karty, anebo si zaplatit pomocí karty KIT poplatek, nebo v budoucnosti balíček placený, protože když nám skončí platnost balíčku po 12 měsících, je povinnost si potom aktivovat nový balíček placený, jinak ztrácíme celý účet. Takže podotýkám, objednávejte si kartu jenom ti, kteří už jste na balíčku Silver a výš, kteří máte povinnost platit poplatek KIT, nebo vy, kteří už máte vydělané peníze a chcete si posílat výdělky na kartu. Neobjednávejte si u vy, kteří jste nováčci, kteří máte ještě čas na výdělky, kteří nemáte pod sebou lidi, protože na balíčku Bronze a Booster není povinnost aktivovat poplatek KIT, takže si rozmyslete, kdo si tu kartu objednávat bude. Otevřeme si naši kancelář, klikneme na financiál a dole nám přibyla nová položka, je to YourCard, naše karta, takže klikneme. Tady se nám objeví úplně dole možnosti karet, jsou 3 druhy. Jedna za $29.99, jedna za $49.99 a jedna za $59.99. Je to rozděleno podle toho, kolik máme možnost výběr za měsíc. Takže na kartě standard je výběr za měsíc $2,500, na kartě premium je do $15,000 a na kartě super je do $100,000 za měsíc výběr. My si budeme, kdo má už vydělané peníze, nebo kdo má balíček Silver a vyšší, objednávat karty. Klikneme na Order. Jelikož karta se musí platit z naší vlastní banky, nejde se kupovat pomocí peněz, které máme v balans. Je to do budoucna pro nováčky možné tak, že když si vyděláte první peníze, pošlete si to na váš bankomatový účet a z toho si můžete koupit tu kartu. Nebo prostě kdo ví, že už tam má nějaké výdělky, si zaplatí normálně ze svých peněz kartu a ví, že bude vydělávat a že se mu to oplatí, takže není co řešit. Vyplníme údaje. Napíšeme celé jméno. Napíšeme e-mail. Napíšeme přezdívku. To všecko musíte psát tak, jak jste se registrovali na svůj hlavní účet. Podle toho zjistí vaši adresu a pošlou vám ji domů. My si vybereme, jsou tu 3 druhy karet, takže mi tu nejlevnější. Kdo má vyplněné údaje, podotýkám jméno, kterým jste se registrovali na hlavní účet, e-mail, který máte platný na hlavním účtu a přezdívku, kterou máte na hlavním účtu, klikneme na Next. Tady máme 2 možnosti, platit Visou nebo Mastercard. Vypíšeme číslo karty, vypíšeme kód, vypíšeme, kdy máme konec platnosti naší karty a vypíšeme celé jméno, jak máme na naší kartě. Většina mají napsané své jméno a příjmení. Potom klikneme Pay. Když klikneme na Pay, budete mít potvrzení aktivace, většinou mě třeba přijde SMS s číslem, tak to opíšu, potvrdím a budete mít zás napsané successful, že to je úspěšně odesláno. A od této chvíle budeme na kartu akurát čekat, kdy přijde. Víc informací dodám později, takže si hodně rozmyslete, neplaťte karty vy, kteří ji nepotřebujete, je to zbytečné, protože každá karta má platnost 1 nebo 2 roky, ještě nevíme, kolik bude mít platnost tato karta, tak je zbytečné si půl roku předem, než budete si posílat výdělky na svoji kartu, si teďkom kupovat. Takže přeju hodně úspěchu u firmy Liberty Gia a těším se zas příště. Naschledanou.